on, walk in shadow, move in silence, guard against extraterrestrial violence. But yo, we ain't on no government list, we straight don't exist, no names and no fingerprints. It's all set to strange punch your back. No, po čati, nebo vidíme, kam až vleze. No, tam to má složité, ten převis tam je jasný úplně, uvidíme jak dlouho, jestli ho překoná Matěj. No, teď to pravou rukou nahoru. Musíš švihnout. Jebí, ne? Tak, super, jen tak dál. Je dobrý. A ještě, to máš rovnou stěnu téměř, teďka můžeš, Matěj. Ukaž, co v tobě je. No už je dost se to. Pojde ještě kousek, ale jo, ještě kousek, ještě tam leze. Ale tam nahoru, tam je to opět víc nakloněné, to už nebude jednoduché. Tam už to jednoduché nebude. Tam už silí docházejí, tak jsem zvědav. A ještě kousiček. Ještě. A dobrý. Téměř nahoře. Pak to je super. Téměř je nahoře. Tak. A pokračuje. Ty Vojtku. Super. No. To bylo slušný výkon. To byl slušný výkon. A bylo to slušné, Matěj, teďka. Jsem nepočítal, že tak vysoko vyleze, děláš. Ukaž. Ale jo, jsou to tvoje ruce, jsou. Jako, pustili tu druhou
Ne, bracho, nepouštěj ho. Tak tepolet. Tepolet z vrchu. Podíváme se na celou tady tu část. Tady je trampolína. Ty bracho, tam se hraje squash. Tady badminton a tady jsou ty stěny. Tak jsem šel dolů. Tak a jsem dole. To bude nějaký šalený uzel, určitě z toho vyleze. Coco Chanel. Tak, věříš tomu, jo? Jo. Tak bracha, věří. Věří mě. Moc si myslí, že ne, ale jako jo, já udržím. Pokus opět číslo 1. Skvěle se ještě člověk může přidržet, ale pak už ne. Máváš jak na 1. mája. Ty ale dobrý. Tak, první pokus nevyšel. Jdeme do druhého pokusu. Žeby. No, dobrý, Matěj. Ty Vojtku, to není možné. A, no, ale v podstatě se až dotkl tady tohoto, no. Tak to bylo dobrý teďka. Tak zkusíme frantu. Tak, teďka uvidíme, co taťka na to. Ano, tkaničky třeba zavazat. To je důležité. Aby nám nevypadl zbod. Ano. Borec připraven. A na první pokus, bracho. No, co myslíš, já jsem taky dále neprošel. Na první pokus. Tak je, bracho, teďka jako jo. Obtíze do toho.
No. Služení lano? Bracha se šel projít jako jo, ale on by měl na tom lahě procházet. Jako mávat umíš, ano, to ti jde. Ty Vojtku, dívej se na to. On to prošel. To není možné. Lejda, víš, je chyba? Co? Už se dívat do toho boku. Tak já se dívám, já se třepu moc, víš, to tím. Ne, to je jedno. Už se musíš dívat do toho boku. Ty bracha, to tady nevybulí všechno. Ano, těžíš se snížil. Dobrý. To není možné. Tak brachov, dej to, vem to, to já to taky musím projít. A ty když se do jednoho bodu zkusím se... Do jednoho bodu. Pirueta. Nejda. Tak to ne. Máte vyskočit na zádech? No. Tak třetí a na posledu, kdyby to nebavil. No tak. No, jdeme pokládat tady. Tak. 3,5 ty pokus, jo? No tak,